Jeden z najhezčích hotelů. Odkud to je, že? Dáme se udat. Government of Canada. And the maker of Canada is... What's that thing is? Is it a government? Is it a government? Is it a government? Is it a government? Ale to má vlevo. And what is here on the left side? This is a high school of Karnataka. South. Like no, card. Card, south. South to má. A tohle? And what is this? Mini assembly, mini assembly. Oh, no. Právnická. Vjezd do poslední školy. Dneska děti nemají stejnokroj, což je takzvaný barevný den. Znamená, že jeden den v týdnu mohou ty dětky oblečený ten vyznaj za vhodný. Jste rozlenčí. Jsou ovace.
Loving in the morning, loving in the sunset, loving, loving, loving in the summertime. Good morning. Good morning, friends. Good morning, friends. Good morning, friends. Všude se pere a vyšší prádlo. Když přijedeš od nás, tak přijedeš jako od Philip Morris. Aha. A dáš se doleva na Kruháči a hned tam byl na kopci. Tam za Jetku, tak ještě nahoru do kopce a hned vlevo.
My jsme viděli teďka na hotelu normální krabice, jenom můželej, růžovej, no jako si to zjde. Já doufám, že to je jenom v pořádku přelo. Takže vará. No, vlajkovaný. Excuse me? Why they have flags on all cars? They have the flags? Every car. Why? Why? It's some public holiday. Parking area. Party. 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 Zajímá je vůbec nerespektujou to, že to napíš, že tady jenom tady. Tak končí naše návštěva Bangalore. To je letiště. A tu odlítáme na Goa Beach. Příštího roku se zde bude lítat na nové letiště, které je zhruba o 20 km dál od města. Jsme teď přistáli na Goa. Tady Vekan, místní společnost a Spicejet. Při tady lítá Kingfisher a Paramount. Jako pruk je, víš, tak na 210 kiláčů. Křesťanský kostely, že je tady 30% křesťanů. San Francisco Church. Den. Tom na obchodech, chula. Nakupuje. Co nemáš? Já mám, když se... No, akorát jsem mu říkal, že nemám peníze. Jo. Ale
And just look this up. Dělá silnice v Indii. Ženský rozhodnou štěrk, druhý ženský na hlavách přinášej, nový štěrk. Ještě se to válcuje. A nakonec se to zaleje asfaltem. Baráky. To už docela je. Nice towel, white towel. Měli to komáři, ale nejde. To je Fonda, Fonda Town. Co teď? Co teď? Když ji porazíme, budeme platit 2000 rupií. Musíš ji odhodit jako krokodýl Dandy. Tohle je Space Farm. Farma koření. Spousta koření. Je roste. This is buffaloes? Yeah, this is buffaloes, not cow. That is cow. Oh. This is cow. See? Kola Beach. Kruháč. A vstup na pláž. Yarinamo
Čas nějaký hovno na ty pláži. Spíš víc. Vem tady těch 5 metrů a bude. Tak jsme údajně na jedné z nejhezčích a nejklidnějších pláží na Goa. Náš dnešní taxík. Tarda Beach. Arabské moře. Kousek dál začíná Indický oceán. Zbouřený. Sezona tady právě začíná. Potrvá až do dubna. Cirka 5 hodin. Na hodinku bude západ slunce. Mraky. Západ slunce. Potokara Beach. The cow goes home. Pohled od hotelu Marriott, kde jsme ubytovaný na Goa. Na moři plujou lodě. Že právě dovečeřel. Zapíjí to bouli bude za 60 korun. Letiště v Goa, teď pokračujeme do Bombaje. Nový autobus nám sveze. Myslíš, že budou mít pro nás letenku? Jo, tak to uvidíme. Nejlepší jet na letiště hodinou před odletem a nejdu letenku.
ztráceli letiště. To tam měl on ve bokínkách, že jo? Ty mu dávali do bokínek. Mě ho tam dával. Chtěl to po mně tady. Konečně přiletělo naše letadlo, ze kterým budeme pokračovat do Mumbai. Boeing 737-800. To letiště uprostřed louky, něco jako v Pardubicích. संबंधित यात्रियों के भारतीय विमान पतन प्राधिकरण ने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों के बीच यातायात सेवा का प्रबंध किया है। इस सुविधा के लिए आगमन कक्ष में हमारे कस्टमर सर्विस एजेंट से संपर्क करें। कप्तान गगन कपूर या कप्तान सरजीत और क्रू सिद्धार्थ अश jdeme z letiště ulicema Bombaje směr na Juhu Beach do hotelu. Z okna. Já rozumím. Ty nejchudší. Západ slunce, Juhu Beach.
A jdeme do ulic Bombaje. Zase opět po roce na Jihu Beach. Ne, ale ne. Dítě vypadlo, kolotoče na zem. Za chvilku je rozmotaj. I tady se děti chtějí bavit. Malý se to nelíbí. Že se to nelíbí, ty malinký. To máš chlopit, tyjo, pojď do předná pláže, to bylo. I'm sure look monkey. How much you want? I like give you money, okay? Like give you money, don't too much, okay? So look, take a picture. Right. Odlítá z Bombaje. Takže to na grilu. Spory z pitlu z rejže. Autoprodej Skoda in Mumbai. Yeah, left line. This is in Kamechika. Tam jdeš podívat.
nádraží, teď kde žijou jedny z nejchudších. Tak co ty? Co budeš dělat, až budeš velký? Jedna trubka plus jedna trubka. Co to vzali? Máhám je přece ještě. Nemají se čím přikryt. Nemají polštář, nemají peřinu, nemají nic. Jenom čekaj na lepší řík. Andati
vůbec. Nacházíme se v arabské čtvrti v Mumbai. Které je Mumbai? Teda to připadá, ale to všechno by to bylo. India Gate. An old hotel Taj. Dál koukají lidi, jakoby nic se nedělo. Teď se něco děje. Lidi choděj, pěj, tak jsou kde jsou. Jdeme vzít plyn. To je motor našeho taxíku. Údajně je to Fiat. Čtyřválec, čtyřkvál. Tak
je to nějaký pol. Malej pilot drží plyn. Měl se v tom blbým JW Mario. Aj. Do big hearts. Zajímavý systém věšení prádla. Největší prádla v Mumbai. Do big hearts. And you come from?
ठंडा पड़ी दो घड़ी एक खाए सोनी ना पड़े टाइम में ठंडा पड़ी दो Vycházíme z místní prádelny do uliček. Samozřejmě i tady je spousta uličních prodavačů. Máme dolů půjdeme. Jdeme si. Tady je vchod, kde se sem dováží prádlo. Celé Mumbai. I ty nejbohatší lidi si sem dávají prát prádlo. Prádlo je údajně čistší než automatky. A už jsme tady. Vevnitř. Sice nás kásují za poplatek, ale jdem jim pomoct. Hello. Boss is telling don't go there. What are you? Udar pe jane ka udar pe. Děti se tady musí mít rejže, omáčka, takže tady vidí celý rodiny. Rodiče jsou pradláci, děti tady vyrůstají, chodí do školy, když jsou velký, tak jsou zase pradláci. Domnou jako děti, když se koupou ve vaně. I domácí zvířata. Najdou. Něco pro sebe. Štěstí lidi, co žijí tady, jsou natolik chudí, protože mají práci. No tohle je výsledek. Snese žehličku. Ještě to vyžehlí. Po zajíčkách se sem přiváží prádlo. Halo. Hi. Tak se tady žije v Indii úplně všude. Na ulici. V ulici se spí, žije přes den, pracuje. Na ulici se rodí děti.
žijou celý život na ulici. Na ulici umírají. Jediná nevýhoda kamery je, že nedokáže nafilmovat i smrad na těchto ulicích, které je příšerné. Máš cukrovou třtinu limonádu. Prádlo do prádel. Můžete jít svou oce. Známých bytů 1+1 průžka. Tím si živej vedle. Když to lidi někdy pracují, když jim někdo dá něco udělat, nebo vyčistit, nebo utrýst koše. Tohle večeře, cukrová třtina, džus cukrové třtiny, boty, ovoce. W Marriott. Did we lock? Security check-in. Security check.